toto je pro mě mega důležitý moment, protože jsme si připravili speciální volant pro Japonsko. Akorát ten volant měl být do půjčeného auta. Nakonec není do půjčeného auta. A víš, jak jsem kamo, víš, jak jsem sende ten volant, co máme s Rejšovem kolaboraci s těma plamenama? No kur... Mko vám ukáže pod kapotou, jsou plameny a jsou stejné, jako na noze vytetované. Už nejsou plameny. Udělali jsme takhle vypálené u Peti Matušíka, jsme to vypalovali. Oni tu sice jezdí menší volanty, ale budeme jezdit trošku větší. Protože začalo pršet, vlastně dneska pršet celý den, jsme museli zatypovat kapotu. Tak. Tam. Jako, možná budeme typovat celou, pan to se udělal celé, ale to nevadí. Ztratil jsem kam jeden šroubek. Mám ho. Pojď, tohle je historický moment, poslední šroubek. Potom sem určitě namontujem, my s Rejšopem teďka už jsou na cestě ty volanty, chystáme takovou edici a haluz je, že na těch volantech jsou plameny, tady tak po bokách, jakože na prsty. A to se bude brutálně hodit do toho auta. Natož to na startování, to je když sekne katana, kamo. A poslouchej to. Husté, že? A kamo, ta spojka? To jsou katany, co tě rozsekaj! Ne, pardon, já jsem přemotivovaný, ale já si myslím, že to všichni chápete, že jsem přemotivovaný, co se vidí. Strašně se mi líbí ta lišta tady. Protože to dělá takové, tak, no prostě je to úplně jiné než na všech autech. Jinak kluci říkali, že doporučují jezdit vždycky nad půlku nádrže, protože kvůli přelívání paliva, tady se neřeší žádné sportovní nádrže, nic. Tady se prostě jezdí. Ještě bych chtěl časem sehnat tady ten plast okolo toho. Jedeme jezdit, kurva! Ani má samolepku, ready to drift. Kurva, zavoláme Hanovi? Zavolaj Hanovi, nech tu přijezdá. Zkontrolovat auta. Tak. Tenhle volant vám vemu zpátky do Česka. Já vím, že není ničím speciální, ale je speciální tím, že je tady odsaď a je z mojeho auta. Já vám ho podepíšu a uděláme o něho soutěž na Hero Hero. Možná to nedrží blinkry, protože podle mě nejsou přímo tady z toho auta. Tak už drží. Jdem. Ahoj. Zdravím. Tak to je to auto. Super, pěkné. Golf, pěkné? Jo, 1.8. Ano, ano, je to Golf 1.8. A to je, tady nějaký orange linky. Jo, za těch 50 jsme se bavili, jo, 50. Mhm. A tady je to víc korodované, nešlo by se nějak domluvit nebo tak? Ty, jakože šlo, dám ti to za 10 a tady máš klíčky. Za 10, jo? A já jdu, čau, mi se. Okay, děkuji. The next day. No, tak to chytlí rychle. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Oj, stěnače moc nefungují. Je to bez sranda, protože nevidím už teď nic. Musím si zvyknout na tu spojku. Nahoře zvedne jak kokos, kamo. Přední gumy nedrží. Thank you.
masakr, akorát tím, že je tam úplně fakt obrovská vrstva vody, tak přední gumy nefungují moc, ale je to boží. Už jsem přišel na to, tam jsou také dvě kola z těch patníků, že? Kamo, já jedu tak na 20%. To bude popič. Je obrovský nezvyk pro mě tahat rukav jenom tady tím. Strašně nezvyklé to pro mě je, ale zvyknu si na to, bude to dobré. A čekal jsem, že to bude mít turbo díru, ale nemá, je to v pohodě. Jdem to zkontrolovat, bo tady se dýmilo, ale jsem si 100% jistý, že to byla voda, co stříkla na výfuk a vletěla sem. Nemáme chladič oleje, takže musíme fakt opatrně vždycky zajezdit, nechat chladit. Ať to auto neodděláme. Olejový chladič je objednány, ale bude to trvat pár dní. To bude psycho, kamo, to bude... Až to dostanu do ruky, tak to bude psycho. Kamo, já když se otočím z toho okýnka, který mám trošku pootevřený, abych viděl, tak mi kamo tak jebe do očí, vole, voda. Popíč je to. Dáme tak 2-3 minutky a půjdeme znovu. Mám zajebiště, trochu mokrý, dużo vody, ale pojedeme chyba, já pojedu chyba gdzie indziej już, bo tu jest za mokro. Tam jest kurwa tyle wody do kolana prawie, nie? No. Kamu, a z tym pojedem na Nord, tak to bude masakr. To bude tak rychle to auto, že to bude masakr. Ja jsem, kamu, ještě nevyužil ani potenciál toho auta, reálně se to nafouklo jednou. O, tu je horko jak kok. Reálně se to nafouklo jednou trošičku. A ty vole, fakt to má koule. To, já se tak těším na asfalt, kámo, až pojedem na asfaltu, to bude masakr. Na suchu. Na suchu, no tak myslím, jako. No teďka, tam je tolik vody, že i Odessa říkal, že prostě ten předek je v hajzlu, totálně. Ale není třeba brečet, je třeba jezdit. I trénink na vodě je dobrý trénink, takže jdem na to. Zase baterka rozsvítila. No a podle mě bude povolena. Co? Jaký problém je? Já si myslím, že odešel buď Altík, anebo je baterka odpojená. Nevím. A jestli odešel alternátor, tak je to... Ne, radši ne. Může být, abo jakýž kabel, luzný, jakáž masa. Jsi se nad kabely, no? Ako, my máme kabely tu dole, nebo na garaži jsou? Gobla může mít, on chyba jeho nadu teraz, Gobla. Albo Gobla będzie miał, albo PV będą mieli na pewno. Kurwa działa! Bobek! Bobek! Ja pierdolę! Modlemy się, to było team. Vytekla nám tady chladicí kapalina, nevím proč. Zjistíme to, ale zůl jsem pneumatiky.
tak se tím zřívám pomaličku, že? To je kamo, úplně, teď už jsem jezdil úplně jinak, teďka už jsem jezdil tak, že ani na pohodičku. Nebojte se zeptat, Gobla mi ukázal, jak se tady ta trať jezdí, protože já jsem byl posraný jezdit přes ty patníky, já jsem nevěděl, že to může. A normálně se to jebe přes ty patníky, takže tam nastřeluje možná jedenkrát. Jinak jsme dělali vždycky jakoby oblouček, oblouček, oblouček. Teďka se to nastřeluje na jedenkrát a tady už dali tam k té zdi pomaličku. To auto funguje tak hladně, že to nechápu. To je obrovské auto, vypadá to, že to je těžké jak svině. A to auto funguje tak hladně, že to je neskutečné. To jedeš a prostě celý ten setup je nastavený tak, že kamo to samo jezdí. Jediné, co si musím zvyknout, je toto. A jinak, jak se na to zvyknu, kamo, tak to bude po piči. Já jsem zvyknul, že si tahám rukav tady, že? A tady ho prostě taháš takhle, jak taháš klasickou ručku. Ale je to boží, to úplně jiný drift než u nás. Je to boží. Je to boží. Báli jsme se, že tady bude velká turbo díra. A vůbec, viděli jste. Já naopak mám spíš problém, že to zbytečně až moc točím. Já jsem si řekl, že bych mohl hrát bez problému trojku, kamo. Ale ne, nechci, na co, jako je to zbytečné podle mě. Tohle je taková trať na rozježdění se, zaježdění si. Chtěl bych nastřelovat víc k té zdi, ale nechci si rozbít zadek auta. Až to jednou kamo udělám šrám, tak potom začnu jezdit na zdi. Nechtěl, ale byl jsem do ní donucen, protože právě teď jedeme na Nordkors, na Kitu. Jako, trénoval jsem to v Assetto, ale podle mě to bude úplně totální kosmos oproti tomu, co se jezdilo v Assettu. Já jsem to jel s Goblou a to je neskutečné.
ale první jízdy zkusíme tak, že z lesa budeme najíždět pomalu, protože standardně z lesa jezdí 130 a na to si ještě netroufám. Takže teďka zkusíme pomaličku a uvidíme, jak to bude fungovat. Zajímavostí je, že tady se na okruhy projíždí tunelama, které teďka jsou momentálně plné vody. A vypadá to takhle. Že se tu potkají dva magoři, co tam jedou poprvé na tom okruhu, kamo, a jebem si dveře, to je jaká pičina.